Ahoj, zdravím vás u dnešního videa. Po dlouhé době tady mám takovou rozbalovačku, recenzovačku, protože už jsem vám před nějakou dobou mám pocit ukazovala, že jsem si objednala tuhle tu blbost na černý tečky, protože s černýma tečkama podle mě bojuje velká většina z nás a tohle to mě hodně zaujalo. Cenu si nepamatuju, napíšu ji tady někde, protože už je to nějaká doba, co jsem si to objednala. Budu ráda, když mě podpoříte komentářem, lajkem nebo odběrem. Se nemůžu vymáčknout. Budu ráda, když mě podpoříte komentářem, lajkem nebo odběrem. Konečně jsem se vymáčkla. Tak jdeme na video. Tahle sada obsahuje 6 nástavců a USB kabel na dobíjení. Zatím jsem to dobíjela jednou nebo dvakrát. A ještě jsem si tam nechala teda tu folíku. Každopádně ovládání tohohle přístroje je naprosto jednoduchý. Nasazení téhle hlavice je naprosto taky jednoduchý, není to nic těžkého. Tenhle přístroj má 3 módy a 3 rychlosti. Ty módy jsou na suchou, masnou a ještě jednu pleť. Nejsem si jistá, napíšu tady všechny 3 a stejně tak 3 rychlosti. Ta jednička saje nejmíň, ta dvojka průměr a ta trojka nejvíc. Každopádně, když jsem si to dělala, cucala ty černé tečky na té trojce, tak se mi dělaly takový ty cucáky. Řekla bych, že ta trojka už je až moc zbytečná, nebo je to jenom na mojí pleť zbytečně moc, netuším. Každopádně mně stačí jednička nebo ta dvojka v těch horších, třeba tadyhle v těch jakoby místech, ale tadyhle pod očima jedině jedničkou, protože je to prostě jemné místo tady třeba. A tam už se mi potom dělaly takový ty cucáčky, což rozhodně nechcete. Na bradě klidně tu trojku, dvojku, ale úplně bych to s tím nepřeháněla. Takže pokud máte citlivou pleť, tak asi úplně bych to nebrala. U samotného přístroje nemám nějak co vytknout, pracuje tak, jak má. Po chvíli se vypne, když ho nepoužíváte, což je dobrý, protože se vám ta baterka nevybije. Nabíjí se celkem rychle, já mám pocit, že jsem ho nabíjela hodinku a půl a byl plně nabitý, takže za mě rychlovka. A funkce jsou za mě tedy taky fajn a samotný ten proces toho vycucávání teček není tedy nějak nepříjemný, pokud si to přizpůsobíte, jak potřebujete. A výsledek toho je dobrý podle mě, protože to vycucá ty černé tečky. Já jsem to nejdřív zkoušela tak jako na sucho, to se mi extra moc nelíbilo, pak jsem si jakože namočila pleť, napařila trošičku pleť horkým ručníkem, horkou vodou. A taky to nebylo úplně ono. Úplně nejlíp se mi s tímhle přístrojem pracovalo ve vaně, protože ta pleť se tam krásně rozpařila, když jsem si dala pořádně horkou vanu, takže to určitě doporučuju. A v té vaně, když si položíte zrcátko na vanu, tak to můžete jednoduše si pořádně ovládat, nikdy neřešíte, jestli vám něco stejká, nestejká. A vždycky si, když vám přijde, že třeba vám ta pleť jakoby už vyschla, nebo že jste to vysáli prostě všechno a už vám to špatně klouže, tak to jednoduše prostě namočíte a jedete dál. Což v umyvadle mi tolik dobře nešlo, protože pak mi voda stékala do rukávu, po ruce, po loktu a měla jsem z toho akorát nerva. Takže za mě doporučuju do vany. Jak říkám, dobře se vám rozpaří pleť a pak to hezky vyčistíte. Já vám tady schválně nechám záběr, co mi to vycucalo. Takže doufám, že nebudete z toho znechucený, ale je tohle recenze, tak vám to chci samozřejmě ukázat. Byla jsem překvapená, kolik to toho vycucalo. A závěrem teda bych řekla, že za mě ten přístroj funguje jak má, dělá co má. Trošičku bych řekla, že vysušuje pleť, zvláště tady pod očima bych řekla, že jsem to měla takový suší. Ale spraví to prostě víc hydratační krém, neměla jsem s tím jako nějaký problémy, že by se mi dělaly extra šupinky pod těma očima nebo něco takového. Takže tak, já jsem s tím spokojená, i když se musím trošičku dokopávat, jako to používat, protože já celkově, když si koupím nějaký přístroj, tak ho používám 1-2 měsíce pravidelně a pak se jako na to vyprnu a nebaví mě to. Doufám, že se vám video líbilo, že jsem vám pomohla třeba s výběrem nějakého tohohle přístroje, protože na AliExpressu jich je miliarda a pokud potom pokukujete, tak tohle byla podle mě taková ta zlatá střední cesta, kolem 10-12 dolarů to stálo, nejsem si jistá a funguje to velmi dobře. Odkazy jako vždy budete mít v popisku videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!